Aby učitelé a zaměstnanci všech sokolovských základních škol nezůstali bez květnové výplaty, musí se na konci dubna narychlo sejít na mimořádném zasedání zastupitelstva města. Ministerstvo financí, které do této doby posílalo peníze školám prostřednictvím školského referátu okresního úřadu, totiž počátkem dubna městu náhle oznámilo, že od počátku druhého čtvrtletí začne školám platby poskytovat přes účet městského úřadu. A jedná se už o peníze za duben. No a jak si na ministerstvu si asi neuvědomujou, jak funguje zastupitelstvo a že to nejde vzít si sem 10 milionů a zase obratem je dá dál. Já nevím samozřejmě, o jaký objemy se jedná, ale prostě určitě půjde o miliony při počtu učitelů, kteří jsou v Sokolově. Aby tedy zaměstnanci škol nezůstali bez výplaty za měsíc duben, musí zastupitelstvo na mimořádném zasedání schválit změnu rozpočtu města, který bude navýšen o peníze na mzdy od ministerstva financí a o stejnou sumu také pochopitelně narostou jeho výdaje. Protože stát nemůže dávat peníze na platy učitelů přímo školám, ale musí to dát obci, pokud se jedná o školy s právní subjektivitou, a obec musí přes svůj rozpočet tyto prostředky dál poskytovat školám. O změně toku peněz pro školská zařízení, která měla začít platit až od počátku příštího roku, přitom nebyla žádná zmínka v platném usnesení české vlády z prosince loňského roku a ani okresní úřady o ní neměly ještě koncem března žádné informace.